Tak se tedy podíváme na pánské stylové boty, jménem tedy Equipment. Tak si tedy otevřeme. Tak, jak tedy můžeme vidět, tenhle model je tedy v celkově bílém provedení. Co se týká nějakých doplňků, tak stále to zůstává stejné. Opět v tomto poli si tedy můžeme všimnout těchto tří značených pruhů, velmi typických pro Adidas Performance, které tedy nalezneme i zde vlastně v tomto poli, na druhé straně boty. Dále zde na vršku jazyka si můžeme tedy všimnout vlastně loga a nápisu Adidas a jméno tedy bot Equipment. Zde na dole na utkaníčkách si můžeme všimnout tohoto typického, velmi stylového tedy označení EQT, což tedy znamená název tribot, equipment. Opět, co se týká materiálu, jedná se o velmi prodyšný, skvěle prodyšný materiál. V žádném případě během užívání nedojde k žádnému nepříznivému pocení. Skvěle jimi proudí vzduch a udrží vlastně během užívání boty vás vlastně v suchu. Co se teda týká toho materiálu, ještě jedná se tedy o polyester plast. A pojďte se tedy blíže podívat na botky